Dobré odpoledne, vítám vás na mé přednášce. A tenhle prostor je pro mě poněkud matoucí, protože je to pěkný pokus rozbít takový ten klasický model komunikační, který známe z univerzity, kdy přednášející stojí před auditoriem. Teďka jsem v obklíčení auditoriem a trošku mě to mate, protože na to nejsem moc připravený. Ale zkusím udělat maximum. Tak, o čem dneska budeme mluvit? Dneska skutečně budu hovořit o tom, o čem jsem mluvil na brněnském TEDxu přesně před 14 dny. Nicméně nebudu říkat to, co jsem říkal tam. Přednáška na TEDxu trvala 12 minut a byla určena neexpertnímu publiku. A mým úkolem bylo ty lidi alespoň trošku natchnout, alespoň trošku je pobavit. Nicméně to, co jsem tam říkal, zaslouží říct i jinými slovy, tedy právě nezábavně, opřít to o odborné argumenty, opřít to o odbornou diskuzi. Tedy dnes se budeme bavit o problematice novostinových médií, budeme se bavit o tom, proč nová média jsou opakovaně... To je fakt matoucí toto. Proč nová média jsou opakovaně vítána jak akademickými, tak neakademickými diskurzy, poměrně vyhroceným, z pozdějšího pohledu vždy neadekvátním způsobem. Kde se budeme pohybovat v té rozpravě? Budeme se pohybovat v oblasti, které se říká studia nových médií. Studia nových médií je... Pohodě. Studia nových médií, to je mezioborové metapole. V němž se setkávají různé společenskovědné a humanitní disciplíny, které se zajímají o problematiku nových médií. Co jsou to nová média? Velmi stručně řečeno jsou to ta média, která jsou založena na digitálním kódování dat. Těmto médiím od, dejme tomu, 80. let zhruba. Tak nějak zvykově říkáme nová média, ačkoliv samo to označení je zřetelně neúplně vhodné. Ta nová média, o kterých mluvíme, ta média, která tady máte před sebou, ty notebooky, ta média, která máte v kapse, ty mobilní telefony, ona už vlastně dávno nová nejsou, ale věda funguje poměrně setrvačně a když se vědci dohodnou na tom, že něčemu, jak si říkat budou, tak se toho pak drží, už protože kdyby to přejmenovali, tak by museli měnit názvy žurnálu, názvy akreditovaných oborů a do toho se nikomu pochopitelně nechce. Takže říkáme tomu nová média, respektive studia nových médií. To pole se rozvíjí intenzivně od 80. let. Jeho kořeny můžeme dohledat v letech 60. Klíčovou pozici v rámci studií nových médií hraje obor, kterému se říká mediální studia. To vcelku pochopitelně, protože mediální studia jsou oborem, který se zabývá primárně komunikací a to komunikací technologicky mediovanou. Není proto překvapením, že ti autoři, kteří se jako první pouštěli do oblasti těch takzvaných nových médií, byli autoři, kteří se v té samé době věnovali například problematice televize, rozhlasu, tisku. Nová média zkrátka vstoupila do pole, které oni velmi dobře znali a ten teoretický repertoár, který mediální teoretici a výzkumníci měli a mají k dispozici, je pro studium nových médií do určité míry poměrně dobře využitelný a samozřejmě nástup nových médií koriguje nějakým způsobem to, jak fungují mediální studia. Jenom velmi jednoduše, abychom získali plastičnější představu, jak se studia nových médií vyvíjela. Pracovně jsem si nahodil takovou periodizaci vývoje studií nových médií. Od 60. do 90. let, do začátku 90. let, můžeme hovořit o okrajovém zájmu, o okrajovém odborném zájmu o nová média. V té době vychází jenom několik málo publikací, které se tomu věnují. První články, které se zabývají komunikací prostřednictvím nových médií, prostřednictvím počítače, vychází od začátku 60. let. Sem patří texty Theodora Nelsona, který se zabývá problematikou hypertextu, Douglasa Engelbarta, který
jedním z těch, kteří realizovali první hypertextové systémy v realitě. Počítačového vědce Linklatera, který přispěl právě k tomu, ke změně chápání počítače v tom smyslu, že dříve do 60. let byl počítač chápán jako stroj na počítání čísel. Od 60. let to bylo postupně rekonceptualizováno, takže se na počítačové věci začaly dívat jako možný nástroj komunikační. V 70. letech po vzniku prvních počítačových sítí pak probíhají první výzkumy týmové komunikace, skupinové komunikace prostřednictvím nových médií. Z těch textů, které tedy vycházejí, za zmínku stojí fantastická knížka, jejíž jméno jsem právě zapomněl úspěšně. Network Nation se to jmenuje. Vychází v roce 1978, tedy ve stejný rok, kdy vzniká první built-in board system, tedy síťová aplikace dostupná veřejnosti, první BBSka. A autoři té knihy, paní Hilcová a pan Turov, v té knize velmi zajímavým způsobem predikují, že během následujících 10 až 15 let se počítačové sítě stanou součástí naší každodennosti. A popisují v té knize, jakým způsobem to zhruba bude ovlivňovat fungování lokálních komunit, tak to bude ovlivňovat naši interpersonální komunikaci, jak to bude ovlivňovat například rodinnou komunikaci, jak se to dotkne například klasické pošty. Ta knížka je zajímavá v tom, že je poměrně střízlivá, že je futurologická, ale není to futurologie toho ražení, jakou známe například od Alvina Tofflera z jeho třetí vlny, která vychází v roce 1980. V 80. letech pak vychází těch studií už po něco více. Za tu nejzásadnější bych považoval knihu Ronalda Rice, která se jmenuje The New Media, která v podstatě vymezuje ten perimetr, v němž se budou studia nových médií pohybovat. Nicméně až do začátku 90. let těch studií je skutečně tolik, že jste schopni si je vyskládat poměrně nevelkého sloupečku na okraji stolu a tím říct, že máte doma všechno, co v té době relevantního vyšlo. Článku vyšlo časopisických odborných žurnálů, několik desítek. V polovině 90. let se situace mění. Proč se v té době situace mění? Protože veřejnosti je otevřen internet. Mezi lety 1992 a 1995 se postupně děje to, že do té doby uzavřený NSFNet se otevírá veřejnosti a spolu s tím začíná dramatický růst zájem i akademické obce, která na to reaguje tak, že povětšinou poměrně mladí výzkumníci chtějí rychle publikovat závěry svých výzkumů a své teoretické práce, ale protože nemají žurnály recenzované, které byly k dispozici, a žurnály ústavních oborů, sociologické, psychologické a veškeré další, je příliš nechtějí, protože té maturu příliš nedůvěřují, tak začíná vycházet vlna sborníků, recenzovaných sborníků, a proto o té době hovořím jako o době sborníkové konjunktury, a současně vychází několik zásadních velkých monografií, které to pole výrazně ovlivní. To nejvýznamnější je patrně trilogie sociologa Manuela Castellse o informační věku, která vychází v letech 95, 96, 97, pokud se nepletu, a její vznik má takové anekdotické pozadí v trošku krutém slova smyslu, protože Manuel Castells do té doby pracoval převážně na sociologii města a zabýval se politickými subkulturami, a na začátku 90. let nebo kdy se dozvěděl, že umírá na rakovinu, a tak se rozhodl, že musí stihnout napsat to, co vždycky chtěl napsat. A tak tedy psal. A podařilo se mu během několika let napsat životní dílo. A oni mu pak řekli, že boj s rakovinou vyhrál a že už neumírá. A tak kniha, která by možná vyšla o 10 let později, kdyby nebyl tlačen časem a existenciální úzkostí, tak ta kniha vyšla už v polovině 90. let a velmi výrazně ovlivnila to, jakým způsobem o nových médiích hovoříme. A v dalších etapách dvou se už děje pak to, že se ten provoz v oblasti výzkumu nových médií postupně stabilizuje, stává se normálním z toho akademického pohledu, to znamená, že začínají vycházet recenzované žurnály, standardně začínají vycházet monografie,
Zborníky nemizí, ale už nehrají tu klíčovou roli. A konají se pravidelné konference, zakládají se obory, renovují se stávající obory a téma nových médií se spolu s tím, jak se nová média stávají banálními v každodennosti, stává standardní součástí akademické tematiky a studia nových médií se stávají v podstatě velmi širokým a velmi bohatě obhospodařovaným polem spojujícím řadu konkrétních oborů právě v tom zájmu o ta nová média. Zajímavá je ta etapa hledání slavé syntézy. To je etapa, ve které jsme v tuto chvíli, ta studia nových médií pochopitelně nedošla k jednoznačným závěrům. Je tam, co se týče toho odpovědi, co nová média, jak nová média teoreticky popsat, co dělají se společností, jaký vliv mají na témata A, B, C. Je tam, setkáváme se tam s určitou opatrností, níž ti autoři k té tematice přistupují. A slavou syntézou to nazývám, protože v jisté shodě v rámci toho metapole došlo. Ti autoři se shodují na tom, že je fajn odmítnout technologický determinismus a různé formy redukcionismu, že je moc fajn dát si pozor na to, čím se dneska budeme zabývat, tedy, nebo to, k čemu mířím, dát si tedy pozor na ideologické vítání žhavé novinky a že je potřeba k novým médiím přistupovat střízlivě z takzvaných sociálně konstruktivistických východisek a dívat se na ně jako na fenomén, který je sociálně konstruovaný, fenomén, který je nutné sledovat jak v dimenzi technologie, tak v dimenzi užití, tak v dimenzi kontextu. Dál se ovšem ta zhoda, epistemologická zhoda, zatím nedostává a dá se s úspěchem pochybovat, že by se nějaká větší revoluce v tomto ohledu chystala, protože ta vůle k ní minimálně v tuto chvíli rozhodně není. Jedna důležitá poznámka. V rámci studií nových médií se setkávají dva typy vyprávění o nových médiích. A to poměrně inspirativně a zásadním způsobem, protože ty dva typy diskurzů to v pole velmi inspirativně formují. Jedním tím typem diskurzu jsou takzvané vernakulární, tedy neakademické diskurzy. Vernakulární diskurzy jsou všechny ty, nebo vernakulární teorie, jsou všechny ty, které nemají ambice na to být diskurzy nebo teoriemi vědeckými. Jejich ambicí je něco jiného. Jsou to teze, které přicházejí z oblasti biznisu, z oblasti politiky, z oblasti subkultur, teze, které se objevují v technologické publicistice. To jsou ty teorie v úvozovkách, které v jiné oblasti, například ve stavové oblasti, velmi dobře známe. Když čteme ty báječné přílohy o vztazích, v nich si čteme, co vlastně muži chtějí od žen a ženy chtějí od mužů, a čteme si to v těch časopisech, jako je Cosmo Girl a Bravíčko. A neříkejte, že to nečtete. Všichni to čteme, protože všichni chceme znát ty odpovědi na ty složité otázky. A tam ty odpovědi jsou, a často vypadají strašně jasně, že jo, co si budeme povídat. Ale jsou to odpovědi, které nemají charakter validních vědeckých odpovědí. To jsou ony vernakulární diskurzy, populární diskurzy. Přesně tak. Oproti tomu stojí ty expertní akademické diskurzy, jejichž cílem je formulovat v rámci nějakých pravidel, která jsou poměrně jasně definována ve vědě, zobecňující výroky, teoretické výroky o tom, jak funguje svět, respektive jak funguje ten, který segment světa, který se ta věda zabývá. A v rámci studií nových médií dochází k tomu, že tyto dva diskurzy se velmi inspirativně potkávají jednou za čas. Jedním z posledních setkání, které bylo poměrně zajímavé, protože vedlo k řadě dílčích rozepří, bylo setkání mezi biznisem a studiemi nových médií ve chvíli, kdy se v biznise začalo v roce 2004 mluvit o takzvaném webu 2.0. A to je nakonec téma, kterým toto vyprávění skončíme, kdy si vysvětlíme, proč web 2.0 na základě toho analytického postupu, který tady za chvilku ukážu, proč web 2.0 nemůžeme považovat za vědecký koncept. Za teoretický koncept. Proč je to něco jiného? Byť je to velmi užitečné pro určité účely, tak pro ty účely, které sleduje věda, to je záležitost, která
příliš použitelná není. V rámci studijnových médií se setkáváme se dvěma dominantními liniemi kritiky od samého začátku. Ta kritika je vždycky důležitá, protože když sledujete to, co se v daném oboru kritizuje, tak na základě toho můžete odhadnout, jaké jsou priority toho oboru. Jaké jsou neurologické body, které s nimi se tam setkáváme. V podstatě pochopení, poznání oboru, zachycení toho, co v něm probíhá, stačí, a teďka myslím s lehkou nadsázkou, stačí pochopit, jaká je s velkou nadsázkou. Jaká je tematická struktura toho oboru, jakými tematy se zabývá a jaké jsou ty kritické linie, co štve ty vědátory v té dané oblasti, na těch studiích, na těch textech, které tam vycházejí. Jednou z těch kritických linií je kritika teoretického redukcionismu a determinismu, tedy kritika toho, té představy, že můžeme definovat, že můžeme dohledat jednoznačné dopady nových médií na společnost. Fakt je takový, že toto nedokážeme, protože žádné jednoznačné dopady neexistují. Existují. Dopady jsou. Jenomže je to s nimi mnohem složitější, než abychom řekli, že internet způsobuje, že. Takhle to bohužel není. Kdyby to tak bylo, tak bychom, kdyby někdo něco takového objevil, tak pravděpodobně by pro nás zavedli speciální Nobelovu cenu, kterou sociální vědy zatím nedostávají. Ale jestli jste si všimli při posledním předávání, žádný sociolog se tam neobjevil. Takže k ničemu takovému jsme evidentně nedošli. Ta druhá linie kritiky se týká právě okouzlení novosti. A na ní se teďka podíváme trošku zblízka. V souvislosti s nástupem internetu se objevila... A já teďka budu spravedlivý a můžeš se dáme začít s objektivou a přijdu na druhou stranu. V souvislosti s nástupem internetu se objevila celá vlna textů, ať už časopisnických nebo knižních, které vítali internet jako radikální novinku, jako revoluci. Jako příslib velké budoucnosti, nebo naopak před internetem velmi zběsile varovali, jako před ohrožení stávajícího řádu, před ohrožením autenticity a tak dále. Ta vlna reakcí bývá nazýváme různě, nicméně je zjevně nepřehlédnutelná. Vincent Moskou tomu říká digitální okouzlení, Steve Wilger tomu říká kybervola, Michael Knoll tomu říká spirála humbuku, Richard Barbrook a Andy Cameron hovoří o tzv. Kalifornské ideologii. Každý z nich akcentuje trošku něco jiného na těch diskurzech, ale všichni pojmenovávají v zásadě tu stejnou věc. Jeden ze základních postřehů, který se tomu váže, je ten, že v případě toho značeného vítání internetu v konce 90. let a dále, musíme konstatovat, že se vlastně nejedná ani trochu o nic nového. Historici technologií, kteří se dívají zpětně na to, jak nastupovaly různé mediální technologie, například Patrice Fliš, o kterém jsem slyšel, ale i ten Vincent Moskov, kterou jsem zmiňoval, upozorňují na to, že podobné vlny nadšení, podobné vlny opakujících se příslibů lepšího světa, lepšího školství, nápravy demokracie, ozdravění komunit, návratu větší a důkladnější literárnosti populace, ozdravění a harmonizace celého světa a tak dále. Podobné vlny slibů se opakují už od 19. století. Takřka identickou záležitost, kterou jsme slyšeli ve spojení s internetem v půlce 90. let, jsme mohli slyšet o 150 let dříve, v půlce 19. století, v souvislosti s telegrafem, když byl propojen starý kontinent a nový kontinent, to bylo tuším, že v 60. letech 19. století, pod Nonským kabelem, tak se hovořilo o tom, že svět se kutím smrstnul v jedno místo, v jednu vesnici, že naše děti dál budou žít ve světě, kde informace obkružují celou planetu a my se můžeme dozvědět okamžitě, co potřebujeme. A když budeme číst ty staré věci, tak zjistíme, že nám to opravdu něco připomíná. To okouzlení novostí, pochopitelně,
provázel dál všechny další dominantní technologie, které vznikaly. Telefon, rozhlas, televizi, satelit, kabelovou televizi. S kabelovou televizí například byl spojen s tím, že vzniká nová teledemokracie. Že lidé budou moci prostřednictvím kabelové televize přímo vstupovat do politického procesu. Že budou hlasovat prostřednictvím kabelové televize. No, nic z toho se výjima několika projektů, jak si neujalo, a ty projekty nakonec bohužel byly zrušeny po nástupu internetu většinou. A podobné přísliby nakonec doprovází i další mediální technologie. Elektrifikaci, nástup automobilismu, vznik například objevení jaderné energie a tak dále, a tak dále. Otázka je, proč se tady ty nadšený proč se ty nadšené vlny a naopak nenadšené vlny, tam je důležité poznamenat, že ty diskuzi mají vždy takovou podvojnou janusovskou tvář. Oni jsou utopické nebo dystopické a zaznívají v jednu chvíli. Všimněte si, že s nástupem televize se objevila vyprávění o tom, jak televize pomůže vstupu vysoké kultury do každodennosti a zároveň se v tu chvíli začaly objevovat autoři, kteří varovali před destruktivní silou televize. Ty negativní dystopické diskurzy jsou vždycky silnější, takže přetrvají delší dobu. Ten negativní vztah k televizi patří, myslím, v určitých sociálních vrstvách bontonu do dneška. Všimněme si, to je zajímavé, malá odbočka. David Morley, britský výzkumník, který se začátkem 80. let zabýval sledováním televize v domácnosti, zjistil, že ti diváci odmítají to, že přiznat to, že sledují některé typy pořadů. Kdybychom to přinesli do dnešního kontextu a já bych tady mezi váma dělal anketku, tak zjistím, že tady se nikdo nedívá na zahradu, na záhadu, ne, jak se jmenuje, Růžovou zahradu, Ordinaci v Růžové zahradě. Tak, pardon. Je to tak, pletu se? Kdo z vás to sleduje? Kdo z vás sleduje? Pan kolega, výborný. Někdo další? Já to občas sleduju. Trable je v tom, že je statisticky velmi nepravděpodobné, že by tady byli jenom dva blázni, kteří by to sledovali, vzhledem k tomu, jakou sledovanost ten pořad má. A platí tady Morleyho paradox, že všechny tady ty seriály sledují oni, to jsou lidé soused. Já ne. A tak víme, co si o to máme myslet, že jo? My jsme to v životě neviděli. Říká se mu mimo jiné guilty pleasures, užívejte si je. Není nic krásnějšího, než mi tady ty hříční potěšení. Nicméně, Růžová zahrada je docela fajn, zkuste to. No, odkud jsem utekl? Nevím, odkud jsem utekl, ale vrátím se k tomu, co jsem chtěl říct. Otázka je, proč ty utopické a dystopické diskurzy se objevují a proč ten koncem zasahují i vědu jako takovou. Oni se neobjevují jenom v těch vernakulárních diskurzech. Oni prolínají i do diskurzů odborných, expertů. Jsou ti věci tak hloupí, že půlce 90. let slibují ty nehorázně optimistické věci nebo malují obrovské čerty na zeď, že říkají věci, které za 3 roky na to už neplatí a o 10 let později působí směšně? To je poměrně zajímavá otázka, na kterou se pokouší zodpovědět William Ogburn, který přichází z toho takzvaného kulturního opoždění. Na Ogburnově je zajímavé, že s tou teorií přichází už ve 20. letech, 20. století. Pokud si někdo z vás bude chtít přečíst tu knihu, ve které o tom píše, tak na Fakultě sociálních studií je k dispozici výtisk, který je tuším, že z roku 1932. Je, myslím, že z Chicagské univerzity a má takovou tu patinu té 80 let staré knihy, rozhodně stojí za to si ji vzít do ruky. Nicméně zajímavější pro nás je, co on v té teorii vlastně říká.
On říká, že mezi vznikem technologie a jejím rozšířením a změnou společnosti je vždycky nějaká prodleva. Že to neprobíhá zaraz, což vypadá poměrně logicky, co si budeme povídat. On říká, že technologická změna, technologická inovace vede k postupné transformaci sociálních institucí. Jinými slovy, vede k sociální změně a vede k té změně ve čtyřech krocích. Za prvé, tím prvním krokem je technologická změna. To je ten okamžik, kdy vzniká ta technologická inovace. Tím druhým momentem je změna v oblasti průmyslové, kdy dané inovace se chytí biznis, který začne tu novou technologickou záležitost, tu technologickou novinku vyrábět a prodávat. Ve třetím stupni přichází do hry stát, který si všimne, že tady máme nový technologický nástroj, novou technologii, která ovšem není žádným způsobem regulována v zákoně. A tedy stát se rozhodne, že bude tu danou věc regulovat, protože tomu má vždy nějaké dobré důvody. Protože stát zaručuje určitou bezpečnost těch technologií, jejich užití. Stát chce zamezit tomu, aby s tou technologií byla činěna nějaká nepatřičnost. Takže se definují kriminální činy spojené s užitím té technologie. Kodifikuje se, jak ta daná technologie má správně fungovat, to znamená, kodifikují se nějaké technologické standardy, technologické normy a tak dále a tak dále. A až když se ta technologie usadí ve všech třech těchto stupních, tak teprve přichází fáze takzvaně sociálně filozofická, kdy podle Obermana ti sociální filozofové, tedy sociologové, politologové, psychologové a všichni další jsou teprve schopní nějakým rozumným způsobem realisticky nahlédnout tu danou technologii. Jak říkají Fisherová a Wright, kteří před pár lety znovu objevili ten Ogburnův text, oni říkají, v době, kdy opoždění existuje, obklopují technologii nerealistické interpretace. Ta neadekvátní reakce společenských věcí tady z toho úhlu pohledu zdá být naprosto přirozená a nevyhnutelná. Co se vlastně děje? Společenští věci zkrátka mají k dispozici v dané chvíli, kde ta technologie je ještě sociálně neustálená, jenom velmi omezený pohled na věc. Proč? Protože sledují něco, co se nepodřizuje v té dané chvíli pevnějším sociálním pravidlům. Navíc to používá v té chvíli jenom velmi specifická část populace. Takzvaní ranní osvojitele, early adopters. Pod nimi si můžeme představit lidi s vyšším vysokoškolským vzděláním, většinou mladší lidi, kteří jsou otevření akceptaci technologické změny, většinou lidé s technologickým vzděláním v případě technologií. Kdo jsou ti lidé, to si můžeme jednoduše představit, jestli znáte Big Bang Theory, na kterou se pravděpodobně díváte spíš než na tu růžovou zahradu. Tak Sheldon a jeho kamoši jsou ideální early adopters. Takže zdá se, že společenské vědy do té doby, než se ta technologie usadí ve společnosti, vlastně nemají co zkoumat, nicméně je od nich požadováno, aby o té technologii mluvili, a tak jsme daleko spíše, tak jsme svědky spíše než nějaké realistické analýzy, jsme svědky toho, že ti daní teoretici extrapolují své vlastní hodnoty, svá vlastní očekávání, privátní očekávání. Proto ta neadekvátnost. Ta Ogburnova teorie vypadá velmi v pohodě, zdá se. Vývoj internetu potvrzuje to, a vývoj reakcí na internet se zdají potvrzovat to, co on říká v té polovině 20. let. Nicméně ta teorie má řadu slabin. Ona zkrátka konstatuje to, co jsem říkal, být poměrně složitým způsobem. Než se nějaká věc ve společnosti ustálí, tak společenští věci k ní nemají příliš co říct. No, to vypadá vcelku logicky. Zároveň naznačuje, že když společenští věci mluví o budoucnosti a snaží se predikovat budoucnost, tak jim to příliš nejde. To taky dává smysl, to sociální vědy neumí, to není v jejich metodologických možnostech. A
Ale máme tam ještě některé další slabiny. Dvě jsem dal na ten slide. Jednak tady máme problém s takzvaným technologickým determinismem, protože... Co to je technologický determinismus? To je takový pohled na společnost, který předpokládá, že společenská změna se odehrává jako následek technologické změny. Respektive, že charakter společnosti je určen charakterem technologií, které se v té dané společnosti používají. A Ogburn je technologický determinista. Ogburn předpokládá, že proměna společnosti se odvíjí od změny její technologické základny, od změny technologií, které jsou v té společnosti užívány. A s tím souvisí ta druhá věc. Ogburn ten proces popisuje jako proces lineární. Popisuje tu sociokulturní adaptaci jako něco, co probíhá sice v nějakých stupních, ale od bodu A do bodu Z. Od vzniku technologie po akceptaci sociální vědomy. Nicméně, když se nad tím zamyslíme, on ten proces probíhá zřetelně složitěji a navíc je vzájemně provázaný. Kde se bere ta technologická inovace? Velmi často vzniká na požadavek státu, na zadání státu. To znamená, že stát do toho promluvá předtím, než ta inovace vzniká. Skutečně sociální vědci smysluplně a konstitutivně promlouvají až té čtvrté fázi. No kde pak? Oni velmi intenzivně promlouvají jako konzultanti už do té průmyslové fáze, často do té fáze vzniku sociální inovace, byť o tom mohou pouze spekulovat. A pochopitelně těmi svými spekulacemi razantně ovlivňují i vznik té například legislativní regulace v době, kdy jsou ještě vlastně velmi nerealističtí. Příkladem budiš kniha Pierre Levyho Kyberkultura, která vzniká v roce 1995, pokud se nepletu, jako zpráva pro Radu Evropy. Ta kniha je velmi klasický případ technologického optimismu, prosiceného ideologií, poměrně konzervativní ideologii a slibujícího razantní nápravu světa. A tady ta kniha, která je krásným příkladem těch nadsazených diskurzů, pomáhala přesvědčit Radu Evropy poměrně úspěšně, že nové technologie, internet především, si zaslouží masivní dotace ze strany Evropské unie. Jinými slovy, ono to není lineární, ty jednotlivé složky se navzájem konstitutivně ovlivňují od samého začátku, jsou velmi propletené. Když necháme ten Ogburnův model za sebou, jakožto ukázku pěkného historického vysvětlení, které ovšem v řadě ohledů nefunguje tak, jak bychom potřebovali, aby fungovalo, tak se můžeme podívat na konceptualizaci nebo teoretický přístup, analytický přístup, se kterým v této souvislosti přišel francouzský historik, patřící do oblasti science and technology studies, tedy vědních a technologických studií, Patrice Flichy. On popisuje tu retoriku novosti jako takzvané imaginér a on říká, každá technologie, když vzniká, tak se kolem ní od samého začátku vytváří soubor vyprávění. Kolektivně utvářená reprezentace té nové technologie. Ta vyprávění mají charakter sdílené vize ohledně toho, k čemu ta technologie je dobrá. K čem nám bude sloužit. Proč se vlastně vytváří. Co se s ní má dělat. A to imaginér má takovou zvláštní vlastnost, že se postupně odpoutává od svých tvůrců a postupně se ho zmocňují další a další mluvčí. Přičemž to imaginér má tu úlohu, že v podstatě mobilizuje ty, kteří jsou nakloněni přijetí té inovace, k tomu, aby si ji ujali, aby si pořídili ten internet. Ona má v podstatě přesvědčovací, uklidňovací funkci. Patrice Flichy v tom ohledu vidí tu retoriku novosti jako přirozenou a nevyhnutelnou v tom smyslu, že je nutná pro vznik a šíření té technologie součást toho kulturního procesu, který je spojen s šířením a přijímáním každé technologické novinky. Patrice Flichy o imaginér říká, tato vize je společná celým profesím nebo sektorům, spíše než týmu nebo pracovnímu kolektivu. Zahrnuje nejen designéry, ale i uživatele, což je jeden z klíčových bodů spojujících tyto dva typy aktérů podílejících se na technickém jednání.
Můžeme si to představit tak, že na samém začátku pravda stojí nějaký vývojový tým, nicméně to imaginér, ta sociální identita té technologie se postupně rozvíjí v technologických subkulturách a mezi těmi ranými osvojiteli, kteří zkrátka jako první přijímají tu technologii a podílejí se na tom například technologičtí publicisté a tak dále, řada dalších lidí, kteří vlastně posílají ven do světa zprávu o tom, jak báječná ta technologie, ta nová technologie je. Vyprávění o internetu, vyprávění o webu 2.0, vyprávění o mobilním telefonu. To všechno má charakter tohoto imaginéra. Čemu slouží to imaginér ještě jednou? Má mobilizační funkci, tedy má za úkol natchnout ty uživatele pro to, aby to... Ten úkol tomu samozřejmě nikdo nestanovuje. A ti první uživatelé fungují. Všimneme si, že technologické firmy využívají... Teďka si nespomenu, jak tomu říkají. Těm lidem, kteří za Google mají moc pěkně mluvit ve světě a natchnout lidi. Nepamatujete si někde? Prosím. Evangelist. Česky se mu říká jak? PR-ko to není, to je sofistikovanější forma PR-u. Ti lidé mají zvláštní label. Věrozvěsti. Ti právě většinou jsou tím hnacím motorem na začátku. Pro imaginér. Oni mobilizují. Navíc to imaginér má tu vlastnost, že utlumuje nedůvěru vůči té technologické rovnice. Každá nová technologie pochopitelně vyvolává nejistotu. Čím jste starší, čím jste konzervativnější, čím jste méně vzdělaní, tím větší nejistotu ve vás technologická novinka pochopitelně bude vyvolávat. Protože narušuje váš stávající řád. Narušuje svět tak, jak jste ho znali. Někdo vám zdigitalizuje televizi? Paráda. Ale ona to je v zásadě velmi disruptivní záležitost, velmi zneklidňující záležitost. Protože vám nejenom, že přibude na stole druhý ovladač, ale ta televize se chová trošičku jinak. A tady tu nedůvěru, tu nejistotu je pochopitelně z pohledu těch, kteří se podílejí na šíření toho imaginéru. Tu nedůvěru je potřeba uklidnit. Dá se říct, že imaginér funguje jako sociální lubrikant, že zkrátka pomáhá té technologii vklouznout hlčím způsobem do populace. Přičemž Fliši říká, že tady máme tři symbolické strategie, které těm cílům nebo těm úkolům imaginér slouží. Jednak tady funguje Barthovský mýtus, který funguje na principu naturalizace diskurzu. Naturalizace spočívá v tom, že věci, které jsou zjevně vytvářené lidmi, jsou spojovány s metaforikou, která působí velmi přírodně. Jinými slovy překlád nebo přirozeně. Ten konstruovaný, často velmi složitě vyjednávaný proces technologické inovace vypadá jako přirozený pokrok. Jako věc, která je nevyhnutelná. Můžeme si vypůjčit metaforu z přírodních věd a říkat věci třeba Murův zákon a spolehat na něj jako na přírodní. Murův zákon není nic jiného, než nějaký letmý odhad toho, že by to takhle mohlo fungovat. Že se prostě počet transistorů na čipu zdvojnásobí. To je statistický odhad, nic jiného. A když jim to nevycházelo, tak to pochopitelně přeformulovali. A když tomu řeknete Murův zákon, tak to vypadá jako něco, co se dá porušit asi tak těžko jako gravitační zákon, že jo? Druhou strategií je utopie, což je taková subverzivní složka toho diskurzu. Utopie jsou tady o to, aby přezkoumovali nové možnosti. To jsou tady právě o tom, jak ta společnost bude lepší, jak se nám ta demokracie bude lepší, jak veřejná sféra bude fungovat báječnějším způsobem. A oproti ní stojí ideologie, která je naopak konzervativním elementem a která říká, je to pro nás všechny dobré. Ideologie fungují, takže obhajují danou věc a vysvětlují nám, proč jsou dané věci, dané procesy, dané události v našem společném zájmu. Ono to vlastně funguje jako takové otevření černé skříňky, tady to vysvětlení toho, jak to funguje. Zvenku ta vyprávění vypadají poměrně neprůstřelně, ale když se na ně podíváme,
prostřednictvím toho Fritzschova konceptu, tak začínáme pochytávat to, jakou mají vnitřní anatomii, jak fungují, čemu slouží a tak dále. A především nám pomáhají pochopit nebo podtrhnout znovu tu starou známou věc, že technologie, že nová média, když se bavíme o nich primárně, jsou sociálně konstruovaná, takže jsou vytvářená lidmi, že to nejsou věci, které od někud spadnou zvenku do společnosti, že to není ten meteorit, proti kterému bychom museli poslat Bruce Willise, a že navíc to konstruování té technologie je poměrně dlouhodobý proces. A to uvádění té technologie do společnosti je poměrně dlouhodobý proces. Podobný způsob jako Fliši k tomu zvolil James Carey, který říká, že ta retorika novosti je v podstatě reakcí na nejistotu. Že ta její neadekvátnost, vyhrocenost a zřetelná jasnost je v podstatě budování nejistoty ve velmi nejistém světě. Tady je to, ta nejistota je v trošku jiném slova smyslu, než jak to bylo u toho Flishio. U toho Flishio, když se mluvilo o nejistotě, tak to byla nejistota, která vyplývala z toho, že se objevila nová technologie. Jo? Digitální televize, digitální kamera doma, jaj, nechci to. Mamce domů přinesu stolní počítač, zděšení, co s tím budu dělat, nechci to. Kerry mluví o jiném typu nejistoty. Když tady píšu, že má Giddensovský nebo Beckovský charakter, tak je to nejistota, která je spojená, řekněme, s nějakým komplexnějším prožíváním světa. Giddens a Beck, britský sociolog, německý sociolog, od 80. let říkají jednu zásadní věc, žijeme ve společnosti, v níž nemáme pod kontrolou rizika, která v té společnosti hrozí. My nerozumíme a nemůžeme v plnosti rozumět tomu, jak ten daný svět funguje. Když nastupujeme do letadla, musíme důvěřovat pilotům, že vědí, co dělají. Nechtějte vědět, jestli oni skutečně vědí. Pokud znáte někoho, kdo pracuje na letovém provozu, tak víte, že už možná nikdy nechcete letět. A víte, že se ve světě děje něco s klimatem, s ekologií. Nemáte to pod kontrolou, nevíte, čemu věřit. Jak říká jeden ostravský sociolog, svět se řítí do ďáblovy řítí, zdá se z našeho pohledu každodenní. Ta nejistota, která je s tím spojená, když si ji připustíme, je děsivá. Co se světem, v němž jim už za prvé celku nerozumíme a za druhé je plný rizik, která nemůžeme ovlivnit, protože ta rizika jsou kontrolovatelná jenom prostřednictvím expertních systémů a navíc si nejsme jistí, jestli ano. Tehdy se uchylujeme právě k těm typům retoriky, o které mluvíme. Ať v negativním nebo pozitivním slova smyslu, ty vyhrocené typy vítání nebo odmítání novosti mají jednu báječnou vlastnost. Jsou naprosto jasné a naprosto přehledné. Když řeknete, internet způsobí naprosté odcizení celého lidstva a rozpad mezilidských vazeb a všichni se budeme vídat už jenom prostřednictvím Facebooku a nikdy spolu nepůjdeme na pivo. A vysvětlí toto razantně, dostatečně, pěkně, tak byť je to negativní zpráva, tak je to zpráva, která má charakter jistoty. Jistota je báječná. Představte si, dvojici mluvčích, a já vím, že se na akademické půdě nemá brousit do politiky, ale já myslím, že to za to stojí občas. Dvojici mluvčích, z nichž jeden hovoří o změně globálního klimatu a říká, je to složité, je to založené na velmi komplexních modelech, trendy naznačují, že se cosi děje, a naše matematické modely jsou zneklidňující, protože se zdá, že probíhá změna, a říká k tomu, hodně moc cizích termínů z klimatologie, používá k tomu hodně moc čísel a ukazuje vám, že metodologie sběru těch dat, které mají k dispozici, se na některých místech liší, není úplně konzistentní, neexistuje přesná zhoda, jak ta data interpretovat, nicméně tušíte, že ten člověk říká velmi složitou zprávu o tom, jak ty dané věci jsou a že je zneklidněný. A oproti tomu stojí člověk, který ví, a naprosto jednoduchým způsobem říká, že tak to vůbec není,
To je falešné, falešné, falešné. Žádná změna se neděje. Každý rozumný člověk přece vidí, že tahle planeta není zelená, ale modrá. No upřímně řečeno, kdo je blbec, můžete ten závěr udělat sami. Já vám k němu dávám jenom tady tu ilustrační story, která je pochopitelně velmi nespravedlivá vůči panu prezidentovi. Nicméně Václav Klaus zpětně reprezentuje ten typ vyrábění jistoty. Skrze jednoznačné explikační modely, skrze jednoduché retorické figury. Rozdíl mezi ním a klimatologem je dramatický v tomto ohledu. A to je jeden z důvodů, proč je zábavné ho poslouchat, ale proč většina z nás tučí, že to, co on říká, je naprosto irrelevantní. Ale zároveň to svým způsobem uklidňující, že? I když ho nemáte třeba rádi, nebo tím spíš pokud ho máte rádi. Pokud ho máte rádi a stojíte za ním, já se omlouvám, že jsem se vám teďka do něj navezl, ale svým způsobem si to zasloužíte. Sociolog Vincent Moskou se na tu retoriku novosti dívá ještě trošku jiným pohledem. Všechny ty knihy, o kterých mluvím, vycházely zhruba ve stejný čas, tedy řekněme v polovině té uplynulé dekády, nebo té právě končící dekády. Ona skončí, jestli se nepletu, až prosince, my si to dobře počítám, to první desetiletí. A pokud vám platí to stejné pravidlo jako u tisíciletí a století. Ale v tom jsem se vlastně nikdy nevyznal, takže to možná spíš vy, protože počítáte data a tak dále. Vy jste systematičtější, než jsem já. To by knihovníci a informační věci. Rád se nechám poučit. Ale Vincent Moskou se spíš než příčinou toho, proč tam ty narace vypadají, proč ta retorika vypadá tak, jak vypadá, se zabývá důsledky toho, že tady máme nějakou vyhrocenou retoriku s nástupem každé nové technologie. On se ptá, co to dělá, jak to funguje, jaké to má výsledky pro společnost. On dochází k závěru, že mimo jiné ty vyhrocené, tak říkajíc, neofilní diskurzy mají zřetelný vztah k problematice moci. Oni dělají se společností jednu věc, oni mají depolitizující charakter. Jsou ta složitá slova, které my akademici máme rádi, abychom vypadali chytře, ale pak se nedají vyslovit. Stejně jako Patrice Fliši říká, že tam funguje ten bartosovský mýtus. Ten bartosovský mýtus spočívající v naturalizaci toho vyprávění, v prezentaci toho vyprávění jako něčeho přirozeného. A on k tomu má takovou báječnou, dlouhou citaci, kterou jsem nekrátil, protože je fakt báječná. On říká, že tendence mýtu odmítnout a transcendovat historii. Aha, to nedává smysl. On zkrátka mluví o tendenci mýtu odmítnout a transcendovat historii. Mýtus kyberprostoru nás zde podněcuje k tomu, abychom ignorovali historii, protože kyberprostor je něčím zcela novým. Dokonce, že je důsledkem historického zlomu informačního věku. Stejně jako jsou odděleny starý a nový zákon, tak jsou i informační věk a to, co mu předcházelo, dvěma fundamentálně odlišnými světy. Kdy nová éra je definovaná samotnou informací. Odmítnutí historie je pro pochopení mýtu jako depolitizované promluvy klíčové, protože důsledkem odmítnutí historie je, že z diskuze je vypuštěno aktivní lidské jednání, vliv sociální struktury i skutečný politický svět. Co tím říká? On tím říká, že když ty diskurzy kladou zásadní důraz na nové, říkají teď všechno jinak. Jsme v novém věku. Tak říkají, to všechno staré, co bylo doteď, je irrelevantní, na to se netřeba dívat. Je konec historie. Ta historie, která byla doteď, skončila, protože nastoupil internet.
Mozko identifikuje tři takové velké příběhy, které dohromady tvoří jeden mýtický komplex. Říká, v 90. letech jsme svědky vyprávění o konci historie. Historie končí s nástupem internetu, s nástupem nových médií, protože svět bude dramaticky jiný, který je irrelevantní to, jaký byl doteďka. Druhý ten mýtus se týká konce politiky. Politika tak, jak ji známe, politika národního státu, politika, v níž se domlouvají elitní politici mezi sebou a vedou nějaká partikulární jednání, končí, protože kyberprostor, internet přináší nový typ politické komunikace a je tedy zbytečné se politikou dále zabývat, protože od teďka budeme dělat politiku všichni dohromady, globální politiku, na ní se budeme všichni podílet. A ten třetí konec se týká geografie. Internet přináší jednu zásadní změnu, podle toho mýtu. Geografie přestává být relevantní. Je fuk, kde jste? Protože všichni jsme na internetu, všichni jsme v kyberprostoru. O tom, že ten mýtus je... Jak to říct? Že to je mýtus. A ne realita. O tom asi netřeba pochybovat, protože konec historie se evidentně nekoná. Historie nám svině jedna pokračuje dál. Že by se dramaticky změnila politika, to se mi nezdá. A že by bylo jedno, kde jste, když jste připojení internetu. No, nevím, kde vy bydlíte, ale já bydlím mezi Bratislavskou a Cejlem. A mám to tam strašně rád. Ale je zatraceně důležitý to, že bydlím právě tam, protože to například implikuje to, a to teďka prosím neberte jako nějakou nedobrou xenofobní narážku, to je pouze konstatování. Musím tam jít mříže na okne, protože bydlím v přízemí. Nelze to jinak. Je to ghetto. Je to sociálně slabá oblast. A to pochopitelně ovlivňuje to, že i když jdu po ulici a jsem připojený na svém iPhoneu na internetu a dívám se na svou poštu, tak jednám jinak, než jak bych jednal v centru. A když přijedu do Jižní Afriky na nějaké fotbalové mistrovství, tak tam můžu být stokrát připojený. A moji jihoafričtí přátelé mohou být stokrát připojení, ale ta situace, ve které žijí, je dramaticky jiná od Brna a od brněnského Bronxu. A pokud budu žít u Trafalgar Square v Londýně, tak jsem furt v tom stejným kyberprostoru, ale ten život je opět jiný. Geografie dává smysl, pro Boha. Když budete četovat se somálským povstalcem, tak se ho zeptejte, jestli tam má. Nebo když potkáte, a to jsou přestane na Facebooku, afgánského Talibana, což se jednomu známému představ, nevím, jestli je to chýra nebo není, ale minimálně to vypadá jako začátek hezkou příběhu. Když si představu ty rodinní návštěvy. To všechno naznačuje, že konec geografie se nekonal a hned tak konat nebude. Co se ovšem děje, co tady ty mýty, které na chvíli kdy fungují, dělají, je to, že oni odvracejí pozornost právě o všech těch třech dimenzí, od té skutečné politiky, od té skutečné historie, od té skutečné geografie. Oni mají zaslepující charakter. Oni umlčují v podstatě reálné kritické rozvažování o světě. Rozvažování o světě je v intenci moci, nerovnosti, to rozvažování, které je nevyhnutelné proto, pakliže chcete být tvorem politickým. Kevin Robbins a Frank Webster, dva britští autoři, takový emeritní kritici z oblasti sociologie a mediálních studií, na tyto věci ostatně upozorňují už od poloviny 80. let. V roce 1986 publikovali první publikaci na toto téma, která se jmenuje Information Technology, Ludic Analysis. Následovali potom další dvě knihy, již postupně propracovávají zdokonalou argumentaci, poměrně brutální, lehce ironickou, ale fundamentálně opřenou o teorii a fundamentálně opřenou o data. A oni říkají, pakliže je něco
charakteristického pro ty diskurzy okouzlené novostí, tak je to navíc to, jakým způsobem oni ty diskurzy pracují s ideou přirozeného pokroku. Racionálního, technologického pokroku. A oni říkají, pro moderní společnost je charakteristická jedna věc. Moderní společnost, tedy ta společnost, která vzniká na přelomu 18. a 19. století, v tom klasu, kterému říkáme průmyslová revoluce, ta společnost, která se radikálně liší od tradiční společnosti, která tady byla předtím, společnost, která je charakteristická proměnou státního aparátu, byrokratizací státu, vznikem národního státu a tak dále. Ta společnost, ve které teďka žijeme, ta je charakteristická tím, že zvláštním způsobem, specifickým způsobem pracuje s racionalitou a s takzvanou instrumentální racionalitou. A součástí jejich, těch společenských, našich společenských vyprávění o tom, jak se zvládají problémy, je mimo jiné pevná důvěra v to, že na všechny věci existuje racionální technologické řešení. Představte si, ono neexistuje většinou, nebo ne většinou, ono velmi často neexistuje. Ale žijeme ve světě, v něm se ta jistota vytváří právě přes to vyprávění o tom technical fix, o tom technickém, technologickém řešení. Ono to má řadu zajímavých dimenzí. Když mě ze soboty na neděli začal šíleně bolet zub, tak jsem ani na vteřinu neváhal, že když v pondělí přijdu za svou lékařkou, zubařkou, tak ta udělá bzk, bzk, injekci, koukne, udělá cosi, hotovo, dostanu dvě balení antibiotik a jde se domů. Jo, to je to stejné, když zjistíte, že vám tady něco hníje přiše, nebo že vám upadá ruka. Víte, že tady je prostě lékař, který to technicky čistě, racionálně vyřeší. Trouble je v tom, když zjistíme, že to je mnohem komplikovanější a že tak jednoduchý to není. Že ten technical fix, to technický řešení se nekoná. Vy zjistíte, že lékařka při prvním vyšetření nezjistí, co se s tím zlem děje a říká, že tam nic není. A vy říkáte, to strašně bolí, ona říká, to nemůže, tam nic není. A tak vám teda dají nějaká antibiotika a říkají, ta antibiotika ta vždycky zafungují, a nezafungují. A postupně se dostáváte k tomu, že se dlouhodobě, poměrně dlouho hledá řešení, hledá se odpovědět na to, co je špatně, a nakonec to řešení nemá ten krásně jednoduchý, tu jednoduchou podobu toho technical fixu, ale je to poměrně outrp, tak jak věci v životě prostě bývají. Kdo z vás má automobil a chodí se nechat opravovat do autoservisu? Kdy to hladce proběhlo, prosím vás? Kdy to stálo tolik, kolik to mělo stát? Aby opravdu odhalili na poprvé, co s tím autem je. Slyšel jsem o jednom automechanikovi, který to tak prý dělá. Ale ještě jsem se nedostal k jeho telefonnímu číslu. Svět je složitější. A na to upozorní Webster a Robbins. Oni říkají, nové technologie jsou doprovázené právě vyprávěním o tom nevyhnutelném pokroku. Jsou konstruovány, jsou vyprávěny, jsou vykreslovány jako pevná součást naší racionální cesty za lepším a dokonalejším světem. A oni varují před tím, že tady ten pohled je zkreslující a je nepatřičný. Tak to prostě nemusí být, říkají. Říkají Webster s Robinsem, že svět bude poškozen novými médii, že nová média přináší samé za věci. Vůbec ne. Oni říkají, my říkáme, nespekulujme o tom, co všechno nám nová média pomohou vyřešit, protože v tom roce 1986, 89, vlastně 99, oni říkají, a nová média tady v zásadě nejsou. A idea přirozeného, racionalitou řízeného pokroku je ideologie. Ideologie, která nám říká, buďte spokojeni s těmi, kdo ten pokrok řídí, nekecejte jim do práce, neklaďte jim stupidní otázky, oni dělají přirozený a nevyhnutelný pokrok. Jenomže ten pokrok je utvářen lidmi, vůbec to nemusí být pokrok, který míří dopředu. Často nevíme, jestli skutečně dopředu míří nebo kam to jde. Nová technologie nemusí znamenat jenom
báječný skok kamsi k zeleným zítřkům, ale může taky znamenat fatální úkrok. Minimálně v některých oblastech lidského života. Zkrátka, ono je to vždycky složitější. A to je o přirozeném technologickém pokroku. Je v tomhle ohledu jenom jedním z největších kulturních mýtů moderní společnosti, říkají Kevin Robbins a Frank Webster. A právě ta vyprávění o nových médiích jsou jeho velmi vydatným a velmi zdatným nositelem. Jak na tu novost reagovat, nebo co se s tím dá dělat? Jaké na to existují strategie? V zásadě jsme si je teďka ukázali. Ty cesty k překonání nástrah retoriky jsou zhruba tyto. Je dobré klást cerku, ironicky to zní, že? Důraz na staré, respektive na historickou kontextualizaci. To staré pravidlo, že když znáte svoji historii, tak ji nemusíte pak opakovat. Ona zkrátka platí, protože ona se ta historie, ať ji známe, nebo ona se víceméně stále opakuje. A chtěl bych být tak optimistický jako Marx, který říkal, že jednou to proběhne jako tragédie a podruhé jako fraška. Kéž by toto pravidlo platilo, kdyby fraška a tragédie byly půl na půl, aspoň by byla z poloviny sranda. A nicméně ten historizující pohled je důležitý, protože nám pomáhá odhalovat to, zda ty věci, když jsme svědky, už tady náhodou v nějaké podobě nebyly, zda se tady něco neopakuje. Zda to, co vidíme, není jenom součástí nějakého dlouhodobějšího vývojového vzorce. James Carey v této souvislosti navrhuje postupovat cestou tzv. Historického pragmatismu, kdy on říká, každý nový vstup do společnosti, každá nová technologická inovace na jednu stranu přináší určité benefity bezesporu, ale na druhou stranu určité benefity ruší a bere. On neříká to, že by to dávání a braní bylo v rovnováze, že by znělo takzka metafyzicky. On říká to, že je nutné s nástupem každé nové technologie počítat s tím, že ona je, ta technologie, vytvářena na základě potřeb dané společnosti a dané kultury. A spolu s ní, s tou technologií, se vždycky rodí nové milie, nový kulturní řád, nebo se pozměňuje ten stávající kulturní řád, modifikuje se. A ta jeho proměna většinou znamená to, že se někde bere a někde se dává. Žádná technologie, se kterou jsme se zatím setkali, není veskrze pozitivní. Kladivo je váječná věc a můžete s tím zatoukat hřebíky. Ale taky se s tím dá úplnou skvůli třem stovkám babička stejně efektivně, jako se dá zamlátit. Což je ten nejblbější a nejtriviálnější příklad samozřejmě. A ten druhý model, jak na to reagovat, nebo ta druhá strategie, jak se srovnat s tou novostí, je důraz na střízlivost, čili empirický realismus a teoretický konzervatismus, to je to, co předvádějí například Webster s Robinsem. Empirický realismus, co to je? Jednoduše, věda se neobejde bez empirie, protože věda chce mluvit o tom, co se děje. Musí se opírat o empirická data. Teoretické spekulování bez opory v datech je moc hezká věc, ale nepatří do akademického světa. To je eseistika, která může být moc fajn, může být velmi inspirativní, ale nepatří do světa umění. Já teďka v tomhle případě mluvím o těch vědách, které pracují s empirickým materiálem. A nakonec by mělo platit zase o všech vědách. Ale to je nejednou diskuzi. Jak tyhle diskuzi? Co to je teoretický konzervatismus? To je v podstatě volání po uměřenosti. Po zásadní uměřenosti. Spolu s nástupem nových médií se hlasitě volalo po tom, že se má tvořit bank nových teorií, že potřebujeme nové koncepty, že potřebujeme celý nový jazyk pro popis světa nových médií. A přitom se ukazuje, že stačí jenom důsledněji promýšlet ten konceptuální aparát, který už máme k dispozici, a ten využívat při té teoretické analýze toho, co se děje. A ten modifikovat.
teoretická střízlivost, jinými slovy, je voláním po opatrnosti, po samotné té neochotě, podrobit se logice toho nadšení. Když to řeknu úplně jednoduše, společenští humanitní vědci tady k tomu hledu, když analyzují něco, tak jejich úkolem není být nadšený. Ani omylem. Oni mají nadšeně dělat svoji práci, ale nemají podléhat nadšení toho terénu, který zkoumají. Úkolem vědců je zkrátka skepticky a nedůvěřivě, to znamená s řadou otázek, proč se to děje, kdo to říká, proč to říká, jak to funguje, se ptát, odkud se to nadšení bere, jestli náhodou k něčemu neslouží, pak když něčemu slouží, tak jak tomu slouží, proč tomu slouží, jak to funguje ve společnosti a tak dál. Nicméně pokud vědec sám propadne nadšení té dané věci, tak to je stejně nešťastná situace, jako když biolog zkoumá nějaký nový báječný virus a tak trošku se přitom nakazí. Tu práci asi nedodělá, protože umře. Sociolog, který se nakazí nadšením z nových technologií, neumře, ale když to čtete, tak byste mu to velmi často přáli. Ten třetí přístup je trošinku vyčuraný. Nazval jsem ho konceptuálním bypassem, čili redefinicí novosti. A to spočívá v tom, že řeknete, že takhle se vysvětlete, proč se novým médiím dneska říká nová média. Sonja Livingstoneová a Liali Evrouová říkají, ano, tak nová už nejsou, protože jsou tady takřka 40 let. Fajn, ale z určitého úhlu pohledu jsou nová, protože jsou velmi proměnlivá a v podstatě neustále generují nové typy nových sociálních situací, nových sociálních norem a kulturních hodnot a tak dál. Oni říkají, tady z toho pohledu, ona furt jsou pro nás zajímavá jako něco, co vytváří stále novou novost v tom smyslu proměnlivosti zkoumaného materiálu. To je elegantní vysvětlení, že? Zní to dostatečně sofistikovaně a vypadá to vlastně dost přesvědčivě. A navíc je to fakt, že ten terén nových médií je stále proměnlivý, že nás ani nenapadne, že to je v podstatě výmluva na to, že před 10 nebo 15 lety se radši vědci z té oblasti nerozhodli nazývat to digitální média, což by byl mnohem lepší název než název nová média. Čemu to je všechno dobrý? Čemu je dobrý vědět, jestli ty příběhy, o kterých jsme mluvili, ty neadekvátní vyprávění, jestli jsou to ideologie, jestli proč byly neadekvátní, proč nefungovaly jako v podstatě analytický, teoretický výpovědi. Něco nového. A proč ne? Já myslím, že vlastně míříte správným směrem. Já myslím, že jo. Ten důvod, proč to děláme, je ten, že tohle je naše zpětná vazba. Zásadní zpětná vazba. Jsou věci, které by společenské vědy už konečně mohly přestat. A humanitní obory přestat opakovat. Určité chyby. Ta chyba, o které tady mluvíme, je chybou, která se opakuje dobrých 150 let. Dobrých 150 let znovu opakovaně zjišťujeme, že jsme slepí vůči novým technologiím a že si s nimi nevíme rady a že se jako vědci podívíme na jejich ideologickém výprodeji zbytku populace. Nic proti tomu, pokud jsme za to dobře zaplaceni. Ale zaprvé nejsme za to dobře zaplaceni, co si budeme povídat. Asi bych si to dokázal představit líp, když už teda bych měl dělat sofistikovaný PR. A za druhý, úkol vědy je v něčem jiném. Byť z pohledu neoliberálních ekonomů asi ne. Možná neoliberální ekonomii zajásal, že sociolog právě našel
svůj smysl vědeckého života, že bude prodávat nové technologie, tím, že oni bude hezčí mluvit, už bude zvyšovat produktivitu práce v republice, obrat a tak dále. Konečně ten chlap bude k něčemu užitečný, nebude jenom vyžírat granty, otravovat studenty a chtít svůj měsíční plat. Ale jednak si myslím, že neoliberální mluvčí můžeme brát trošičku s respektem, protože oni ještě nějakou chvíli mluvit budou, ale pak stejně jako všichni ty další před nima stichnou a budou nahrazeni někým novým, kdo bude prudit s něčím úplně jiným. A především ten náš úkol je opravdu někde jinde. A společenské vědy mají za úkol analyzovat, jak funguje společnost, proč funguje, jak funguje politický systém, proč tak funguje a tak dále. Proč funguje, jak funguje ve společnosti komunikační technologie, jak funguje média. Mají zodpovědět otázku, proč to tak je, jak to funguje. A ten entuziasmus, kterého jsme svědky opakovaně při nástupu nových technologií, ten odpovědím na ty otázky ani omylem nepřispívá. Naopak, on ty odpovědi zatemní. A to není úplně dobrá vizitka pro společenské. No já nevím, jak jsme na tom s časem teďka. V podstatě končíme, že? Tak víte co? Tak já už vám neřeknu nic o webu 2.0. Ještě máme 10 minut. To zní jako, skoro jako TEDx, že? Tak jo, tak si dáme rychlých 10 minut. Ilustrační rozprava, web 2.0. S nástupem internetu to pokud vidíte, neskončilo. Před 5-6 lety se objevil, se objevil nový příběh, a který vyvolal vlnu nadšení. Říkal si web 2.0. Velková většina odvážných lidí za mnou začali chodit, že chtějí psát o webu 2.0. Když jsem pokládal šourové otázky, tak se mi dostal odpovědi: pane magistře, ale já na web 2.0 věřím. Nekřičte, možná se vás to jednou bude týkat taky. Na web 2.0 můžete věřit. Bez pochyby. Pojďme si ukázat, proč web 2.0 není odborným konceptem, vědeckým konceptem, proč je tím typem vyprávění, které označujeme jako imaginér. David Silver, jeden z významných teoretiků v oblasti nových médií, v roce 2008 napsal tuto ironickou sentenci. Z korporátně konzumensky marketingové perspektivy je na termínu web 2.0 cosi opravdu brilantního. Už samo jeho označení web 2.0 je stělesněním novosti a vylepšení. Nová verze, nový stupeň, nové paradigma, nový web, nový způsob života. Po připojení k jakémukoliv podstatnému jménu činí označení 2.0 toto podstatné jméno novým. Knihovna 2.0, to je speciálně pro vás. Věda 2.0, kultura 2.0, politika 2.0. O tom, co jsem říkal před chvílí, to trošku smrtí, že? Když to takhle pojmenujeme. Já myslím, že jo. A to, co teďka budu říkat, to je věc, která, pak když se tím budete chtít podrobně zabývat, tak si to můžete dohledat jednoduše prostřednictvím internetu, nějaké zajímavé texty k tomu. Navrhuji vám například disertační práci Roberta Gela a tematické číslo časopisu First Monday, které vyšlo v roce 2008, které se jmenuje Critical Perspectives on Web 2.0. Co je to web 2.0? Ten termín se poprvé objevuje v roce 1999, používá ho architektka Darcy Dinucciová. Pravděpodobně se objevuje poprvé v té době, těžko říct, tak se to říká. Nicméně pak sousloví usne a znovu se objevuje v roce 2004, kdy je užito vydavatelstvím O'Reilly Media k označení prvního ročníku jejich výroční konference. Konference, která se mimo jiný měla zabývat a zabývá propagací nových internetových podniků. V souvislosti s tím souslovím web 2.0 je důležité zmínit to, že v roce 2001 všechny ty staré válečné vize o
nové ekonomice, novém internetu, nové nadšení a tak dále, co v podstatě jsme, čím jsme se zabývali před chvílí. Byli utopeni v jednom velkém moři banální skepse. V roce 2001 se udal takzvaný dot-com crash, tedy praskla bublina internetových investic, tedy investic do internetových firm. Ukázalo se, že ty firmy byly nadhodnocené, že ratingové agentury byly neobjektivní. No, ten příběh známe v souvislosti s realitami a takzvanými deriváty. On se pak zopakoval o pár let později. My lidé jsme skutečně velmi poučitelní, že? A následkem toho dotcom crashe se stalo to, že internetoví, že investoři ztratili důvěru v internetové projekty. Co dělají firmy, které se zabývají produkcí internetových projektů? Snaží se pochopitelně přilákat investory zpátky. Snaží se vrátit k tomu segmentu ekonomickému důvěru. Přesně to. Udělali O'Reilly Media a šli na to velmi chytře. Tu svoji konferenci, na níž měli propagovat novinky z oblasti webu, pojmenovali Web 2.0. V čele té společnosti O'Reilly Media stojí Tim O'Reilly, což je publicista, který se novými médii zabývá od 90. let a sám se podílel jako jeden z digeráty na té první vlně nadšení. A nyní přišel se zprávou, že svět se změnil a web se změnil. A ta zpráva, kterou oni na té konferenci dali světu, byla zpráva v tom smyslu, že je zde nový model webového podnikání, který je velmi odlišný od toho starého modelu, spojenému s dotcomovou krizí. Ten web, na něm se začíná podnikat v roce 2004, funguje jinak. To je ten prvek novosti v tom diskurzu, všimněte si. Odřízneme to staré, řekneme, všechno je jinak, netřeba se zabývat dotcom crashem, netřeba se zabývat starým internetem, webem 1.0, je tady web 2.0, je to nové. V čem se ten web 2.0 liší, respektive měl by lišit? Je důsledněji decentralizovaný, opouští důsledněji model masové komunikace, zatímco dříve stránky provozovaly centralizované instituce, nyní to funguje jinak. A to v tom smyslu, že k produkci a organizaci obsahu využívá participujících uživatelů, kterým nabízí svoji službu jako participační platformu, přičemž zdrojem zisku jsou data o uživatelích a jejich jednání. O'Reilly říká, dřív to fungovalo tak, že webové stránky, webové projekty fungovaly podobně jako televize, centrální vysílatel tam spal obsah a doufal, že mu tam přijde dostatek lidí, kteří skouknou reklamu. On říká, a teďka to bude všechno jinak, protože my vytvoříme webové prostředí, v němž uživatelé budou chtít sami být, sami tam budou chtít produkovat, oni nám to naplní obsahem, a když tam v tom prostředí budou spolu interagovat, tak my díky tomu o nich budeme získávat data, informace a na základě toho budeme přesně cítit mnohem lepší reklamu a budeme znát jejich konzumní strategie například. To vypadá jako business model, který bude fungovat, zatímco ten starý nezafungoval, proto to všechno zklasklo, tak tohle je ten nový business model. To, co říkám, je poměrně banalita, to asi tušíte vzhledem tomu, že všichni používáte Facebook a další aplikace, že to právě tak funguje. Skutečně to funguje. Proč to ovšem není koncept, ale proč je to, jak říká nakonec sám O'Reilly, proč je to memová mapa? Protýkám, že sám O'Reilly to nikdy neformuloval jako analytický, teoretický koncept. On to v podstatě formuluje jako návod, jak dělat dobrý internetový biznis. Celá ta věc se stává z baterie dílčích technologických vlastností, které má Web 2.0 mít, z marketingových a obchodních postupů, které se mají sledovat, aby ten Web 2.0 fungoval. A je to doplněné o ilustrativní příklady ikonických projektů, které jsou ideálními Web 2.0. A dohromady to dává, jak říká sám O'Reilly, memovou mapu s gravitačním centrem, která vypadá takto. Je to koncept? Není. Koncept vypadá jinak. Koncept je analytický nástroj, který je vnitřně proargumentovaný, který je zasazený na nějaké teorie, který ostatně to byste už toto všechno dávno měli tušit a předpokládám, že tušíte. Co tady vidíme? Vidíme nahoře sadu různých příkladů velmi rozličných webových služeb, které jsou zařazovány do webu 2.0. Nejvtipnější z mého pohledu tam je, a já to nebudu zbytečně
ironizovat, byť tomu mám tendenci, přiznávám. BitTorrent, který jaksi není webový. A vidíme tady řadu věcí, které jsou poměrně zajímavé. Longtail, tady dlouhý chvost. A já to nepřečtu. Nevadí. Co je podstatné? To vyprávění webu 2.0. Jako návod. Jako marketingová strategie. V podstatě velmi slušně funguje. Nicméně nefunguje jako koncept. Zaprvé nám neumožňuje narysovat jasnou hranici mezi jedním, mezi tím, kde, co je web 2.0 a co není web 2.0. Tam, když toto koncept nedokáže, tak se lhává. Jinými slovy, neobstojí to při takzvané negativní definici. Ale co je podstatnější, s webem 2.0 se pojí právě vznik. A to, co se dneska vypráví o webu 2.0, to v podstatě není. Ta nulová mapa, která je vystavená na jeho stránce. A to, s tím se potýká, nebo s tím, co se potýká, jak se pozdí, tak je bylo imaginé, které se kolem toho návaly. To nadšení, ty touhy, ta potřeba najít konečně patřičnou jistotu, patřičné zrušení v tom našem prazvláštním světě. Co se děje zkrátka je to, že ten definiční prostor webu 2.0 se postupně O'Reilly mu vymyká z rukou. O'Reilly na to sám později stěžuje, že od určité chvíle o webu 2.0 mluví kde kdo, bez toho, aby se vůbec snažili pochopit, co on se tím snažil na začátku říct. A mluví o to právníci, a mluví o to ekonomové, a mluví o to technologičtí publicisté. A O'Reilly je nešťastný, protože zjišťuje, že příběh webu 2.0 vlastně je posled. Ano, to je jedna z vlastností imagine. To je to, co jsme viděli u Patrice Flishyho. Gale zároveň ukazuje, že se tady rozvíjí dvě linie vyprávění. Jedna velmi záhy po té konferenci. Ta probíhá především v technologických magazínech, které přináší zprávu té konferenci, a ta linie je poměrně krátkodechá. Gale to nazývá jako návrat Silicon Valley. Web 2.0 je tady technologickými publicisty popisován jako lék na nedůvěru investorů i uživatelů internetu. A jako takový je vítán. A v podstatě jsou v souvislosti s tím rozvíjeny spekulace ohledně toho, jestli se nám podaří konečně vykročit z té krize internetového biznisu. A ty texty, které Gale analyzuje, naznačují ty publicistické texty z horizontu jednoho roku zhruba. Ukazují, že ty autoři byli de facto jednomyslně přesvědčení o tom, že ty nové zítřky internetového podnikání jsou konečně tady. Že je čas zapomenout na dotcom crash a rozvíjí v podstatě tu vizi toho, jak to bude fungovat, jak to bude vypadat. Paralelně s tím se rozvíjí dlouhodobější linie Imaginer, kterou Gale nazývá jako novou revoluci. Tito autoři, a to jsou především právě elitní právní teoretici, ekonomové, kteří se zabývají problematikou například toho druhého chvostu a tak dál, popisují web 2.0 nikoli jako business strategii, ale jako regulárně nový typ webu, jako zásadní renovaci internetu jako takového, ne jako renovaci internetového obchodu. Přičemž za těmi vysvětlenými toho, proč ten web 2.0 je lepší, proč je to zásadní inovací, cože je na něm tak pozitivního. Zatím můžeme hledat poněkud jinou logiku, než která informovala to starší imaginér nástupu internetu. Ten nástup internetu byl vítán, diskurzivní, promítalo dědictví kontrakultury 60. let z pochopitelných důvodů, protože řada těch mluvčích, kteří v 90. letech byli klíčovými v souvislosti s internetem, byli vulgárně řečeno bejvaní hippíci. A to byl Timothy Leary, ať to byl John Perry Barlow, John Brockman, řada dalších autorů patřili v 60. letech ke kontrakultuře a do toho étosu, do toho imaginér internetu vznikajícího, nesli prvky komunitarianismu a anarchizujícího libertarianismu, to znamená toho vyhroceného liberalismu, charakteristického právě pro
část té kontrakultury. Toto z toho vyprávění o webu 2.0 zmizelo a zůstal pouze zesílený důraz na neoliberální tržní ideologii. Dobře je to vidět na tom, jak je vysvětlováno to, odkud se vzal ten internet a odkud se vzal ten web 2.0, zatímco internet je v 90. letech vysvětlován jako plod přirozeného technologického pokroku, tak web 2.0 je v imaginéru toho webu 2.0 vysvětlován jako důsledek správného přirozeného tržního jednání provozovatelů služeb i uživatelů. Web 2.0 je viděn jako důsledek správného fungování trhu, nikoli není popisován jako pokrok. Což je zajímavý, to je poměrně zajímavá změna v té symbolické strategii. Ten web 2.0 jako imaginér pak stojí na několika figurách, na třech konceptech, konceptu dlouhého chvostu, konceptu prozumenta, se kterým přišel původně Alvin Toffler v 80. letech, koncept kolektivní inteligence, z níž přišel Pierre Levy. Všechny ty tři koncepty jsou právě využívány, jsou formulovány v logice toho neoliberálního pojetí subjektu a trhu, kdy dlouhý chvost je vnímán jako důsledné stržnění těch segmentů, které doposud nebyly pokrytelné trhem. Prozument je vnímán jako spoluproducent tržní hodnoty, to znamená aktivní konzument se podílí sám na produkci, na hodnoty. Koncept kolektivní inteligence je popisována v rámci toho vyprávění o webu 2.0 v podstatě jako taková ta tržní synergie jednotlivých aktérů, kteří sledují výsledky, dá dohromady dávají vyšší dobro. Ta logika toho vyprávění je poměrně konzistentní v tomto. A co je zjevné, je to, že ti mluvčí, kteří promlouvají za web 2.0 mezi lety 2005 a 2008, mají zřetelně tržní motivace, na čemž není nic špatný, oni se pohybují v biznise, to je nakonec jejich povinnost svým způsobem. Nicméně trouble v tom je, že jednak podřizují celé to vyprávění jazyku tržních zájmů a v neposlední řadě, a už budu končit, nebojte, v neposlední řadě se ta jejich vytváření, ta jejich vyprávění, vzhledem k tomu, že jsou to vyprávěna v akademickém prostoru, tváří jako regulární akademické teorie. Tedy jsou spíše horkodější. Je tam ještě něco? Ježišmarja, nic. Nemáš to celá jedna stránka. Já vám děkuji za pozornost. Děkuji za pozornost.